dosud plný čar a kouzel. Nechová víl. Debal jsem si záda tamhle v trnkách. A co neslyším jako tvůj lahodný hlásek? Zavolám na vás strašinou. Tak jsem tu a dělám, co umím. Tak, mané. Já jsem tak potřebovala, aby Těšínek nanosil svěží vodu z Bystřiny. A aby... Přeslička. Ano, aby Přeslička s Ořešinkou zalili tady mé růže. A ty jsi je vyplašil? A kdo mi teď pomůže? Kdo mi teď pomůže? To já nevěděl, že potřebuješ pomoc. No, jistě, ano. Stačí říct. O tebe já nechci. Ne, ne, ne. Bukvice, bukvice, plískavice, ohnice, kýchavice, ostřice. Nechci přestat. Volám vás poprvé, volám podruhé, volám do třetice. Vyžník, peskáč, kuklák, přesulka. Moc se ti nepodařili, co? Myslím, že moje růže by při pohledu na ně radši zvládly. A jak páchnou. No. Fuj, jsou cítit zatuchlinou, plísní, močálem, bahnem, že mají plechy. Ať jdou pryč, ať jak chceš. Chtěl jsem ti pomoct. Nechtěl, lžeš. A čarovat mohu sama. Dívej se. Paraple. Já vím.
Je. Povedli se. Sněženka, Růženka. Růženka, Sněženka. Taky ne. Růženka, Sněženka. Dobrý den. Máme zalévat napřed bílé a potom růžové růže? A nebo napřed růžové a potom bílé růže? Ale to je přece jedno, miláčkové. Tak já začnu z růžového konce. A já z bílého. Čaruju tak na kvap. Snadno se v mém věku přitom něco zapomene. No ale snad nejsou nejhorší. Nejhorší? Co to povídáš, drahá víno? Jsou jedna lepší než druhá. Pravdu? Ano, tak ty nezapomeneš na nic. Že nevíc. Jenom nevím, co si s nimi počneš, až odkvetou růže. No tak. O to ty se strašinoho už vůbec nestarej. Krásná a dobrá víla se v mém dobrém lese ještě nikdy nestratila. A zmysl! Počkej! No tak, nejste unavené pápěrky. My kde pak, mechová víla? Jakou máš pro nás ještě práci? Žádnou. Máte volno. Můžete tančit nebo odpočívat, co chcete. Já už jsem pryč. Tak. Divný víly. Mechovka čarovala na honem. Čichám, člověče. Je pryč. No. A já mám dlouhou chvíli. To s horkem chodí ruku v ruce dřímota. V takovém úpalu skolébá víly, chladivý stín lesa. Jak jsou líbezné, povedli se. Asi vedu. Petře, nesu ti návštěvu. Dobrý večer, babičko. Dobrý večer. Vzal se mi na záda, když jí chodím se staré nohy vypověděl. No, tak, pojďte, jak je vám teď, babi? No to víš, hochu, že jsem pookřála. To je dobře. Ty jsi Martin. Ne, já jsem Petr, babičko. To je Petr, já jsem Martin. A děláme tady spolu v lese. Aha. Jste oba dva moc hodný mládenci, tak já zase jdu. A teď na noc? Lesem nevedou žádné cesty. Moje cestička tam mě dovede. Ale babičko, tak si vemte aspoň s náma. Pojďte, já vám dám chleba. Posaďte se. Tady. Dobré o srdce darované. Chutná dvojnásob. A což teprv, babi? Když si přifantazírujeme takovou horkou, voňavou klobásu, je. No, tak to potom chutná trojnásob. Je, čtyřnásob. No, babi. Kde je? Babi. Babičko. Babi. Kde je? Babičko. Babi. Petře, to jsou čáry a kouzla. No. Kdyby ta klobása tak nevonila.
Tak si myslím, že se nám to jenom zdá. Jenomže, ať to jsou kouzla nebo ne, tak s touhle klobásou v břiše na nás čekají voňavý sny. Pomoci dobrým lidem. Lidem? A proč? Proč ne? Kdyby si to zasloužili? Lidem, jak vypadají jako my. Ticho, aby se nevzbudil. Jsou to moc hodní mládenci a já jsem si je zamilovala. Kdybych je vzbudil, jistě by nám řekli, co by rád. Ne. Já chci, abyste vy naslouchat jejich snům a ty já pak kouzlem vypením. Jsou tak zvláštní, že nikdy nevím, o čem byli. Ani já jim nerozuměla. To je škoda. Vyčaruj tady pro ně květiny. A stromy. Ať se vrátí na paseku stín. Něco mě říká, že vaše rada nebude ta pravá. Jděte si zatančit na mítinu, než měsíc zapadne. Že náš lesní svět je jiný než lidský. Nebuď smutná. Co když se jim ani žádné sny nezdály? Po těžké práci usnuli jak duby. Ale něco by asi stejně potřebovali. Peřiny. Peřiny. Fouká jim do té boudy ze všech stran. A k peřině. Pořádný polštář. Polštář? Aby spali pěkně na měkkém. Vy myslíte? No. No tak to bude pro mě docela snadné. Peřině přidáme ještě kvítkovaný ubrus a na něj každý den mísu plnou dobrot. A potřebovali by tady pořádně uklidit. A taky kytku do džbánu. Tak to už je vaše starost, pápěrky. Ale nezapomeňte, že při té práci vás nesmí lidské oko zahlédnout. Budeme pracovat v noci. Jak to v noci? V noci přece se mnou budete tančit při měsíčku. V noci tancovat. Ve dne pracovat. Jak to pracovat? Zapomněli jste? Na čarování. Co pak vy nevíte, že každá víla musí čarovat už od narození? Jistě, budeme čarovat. Tak je to dobře. Tak pápěrky s Bohem a mnoho štěstí. Co jsme to říkali naposledy? To... Mychová vílo, prosím tě. Ubrus. Děkuju vám. Ubrus. Ta dobrá víla, nebo co to je? Tak ta si nás teda hledí. To teda jo. To už jsme měli knedlíky, jitrnice a buchty. Včera ta jelítka, vy? Je, ale ty byly... Hele, Petře, koukej. I ves to mi to spravilo. No
A mě to spravilo botu. Ukáž? Protože aby to... Aby to nakonec nebyla dobrá víla, ale nějaký švec, ne? Hezky, švec víla, no. Hele, pojď se. Jenže to ona. To nejspíš dobrá víla bude. Myslíš? Mm. A tak jsem pro ní v městě něco koupil, dávej pozor. Jouka. Hele. Krásný, viď? Má s náma práci, tak si je zaslouží. Jo, no, jsou nádherný. Až na to, že já jsem jí chtěl taky poděkovat. No jo. Co? Jedny na pátek, druhé na svátek. Petře, třeba i na dvoje botičky spíš chytíme. To je nápad. Viď? Helen, já myslím, že bychom měli jít. Ano, ano. Tak jdem. Ano. Já mám tu pilu. No, jen si vezmi s sebou taky, Martine. Však se vrátíme pozdě. To je pravda. Takových dobrých, no zdar, takových dobrých dolků by bylo pro mravence škoda. Však. Už máme suché. A míza prázdna. Co budeme dneska vařit? Zkus čarovat. Dobře víš, že mi to nejde. Mechová víla říkala, že čarovat dovedou víly už od narození. No, ale pak já asi nebudu žádná víla. To ne. Jenomže ty taky ne. Co? Já, že nejsem žádná víla. Já, že nejsem víla. No počkej. Teda. Sněženko. Ne, napřed ty, růženko. Tak obě, jo. No, páně, jo. Padnou jak ulité. Jako na míru žijte. Jděte pryč, nás nesmí nikdo vidět. Takové krásné panenky. A oni by se schovávali. Pěknější děvčata nejsou široko daleko. No, a lepší hospodinky taky ne. Ty svoje střevíčky si zase pěkně vemte zpátky. My jsme totiž víli, viď, růženko. Samozřejmě, Sněženko. No, tím líp. Já jsem vždycky říkal, že se o nás stará nějaká dobrá víla. To říkal? Nelži, já tě slyšela, když jsi říkal, že žádná víla, ale švec. A to mám ještě z té tvé holinky celý prst rozpíchaný. Je. Tak se nezlob, teď já jsem to tak nemyslel. A víš co? Ty botičky si zase obuly. Tolik ti slušely. Ne. Jo. Chtěli jsme vám jenom poděkovat. Za to, že se o nás tak hezky staráte. Vlastně nejdřív jsme si mysleli, že jste jenom jedna. Ale takhle je to lepší. Viď, Petře? No, to je teda takhle lepší, když jste dvě. A proč? No, když máme ty dvoje botičky. Viď, Petře? No právě, že ty botičky máme dvoje, víš? Chceš, já ti pomůžu? Ne, já sama. Růženko. Takovýhle střevíčky, v těch by přece nohy sami tancovaly. To ty by si se mnou někdy tancoval. No, aby ne. Pojď, ať to zkusíme. Myslíš, Sněženko, nedostanu košem, když tě poprosím o taneček.
aby se jim tak něco stalo. Co by se jim stalo? Jsou to přece víly. Nebo ne? Jak to myslíš, Krašino? Samozřejmě, že to jsou víly. Nejhezčí a nejčipernější z mé družiny. A mají za ušima ty tvé panenky mechové. V takové víly se hned tak nevidí. Do práce jsou hr. Lidská dívenka z vesnice by jim mohla závidět. Co? Z vesnice? Ty! Pamatuj si už jednou, že paní na tomhle paloučku jsem já. Zmysl! Jsem nic neřekl. Konečně. Měsíc už dávno vyšel nad les, na mítině se tančí a čekají na vás. My jsme tak pracovali. Celý den v jednom kole ani najíst jsme se nestačili. Kdyby tak byl v dole. V dole přece víly nejedí. Ale před lidmi jsme se schovávali, jak si nám přikázala. Až dneska Petr s Martinem přišli nečekaně domů. Co pak se stane něco zlého, když nás uviděli? Už se přece stalo. Co? Navlékli vám ty hrozné střevice. No co pak vy nevíte, že nožky víl mohou tančit jen, když jsou bose? Já vím. Čarovat se nemá na kvap. Ale děvčata, prosím vás, aspoň tady mě ty strašné střevíce nenoste. Sundat! Zase ten lesní krasavec. Ty to ještě chceš? Proč si nám směješ, ty ohavo? Já se nesměju vám. Já se směju na vás. A na ty roztomilé střevíčky. Ty je nech být. Škoda, že je víly nemohou nosit. Dáš je sem? Mač by vám byly. No, já jí dám své oblíbené brudičce Třesuly. Té lidské střevíčky neublíží. Ty zloději. Ty škaredá příšero. Ty zlomyslnej zmetku. Klapi ho! Když je to tak, tak lítostivě se víly plakat ještě neviděla. Vrátím ty střevice. Ale, ty jsi říkala, že jsou strašné. Ano, to jsem říkala. Ale já nestrpím, aby mé dvě nejhezčí víly chodily po lese s oteklýma očima a červeným nosem. Jak poručíš? Ale ať si je sami vezmou. Tohle ne. Tohle ti Strašinoho nestrpím. Má mě ráda, nemá mě ráda, má mě ráda, nemá mě ráda. Ke stolu. Má mě ráda, nemá mě ráda. Tak Martine. Má mě ráda. Prosím tě, radši jes. No jo, no. Ale já si stejně myslím, že zas přijdou. Odběhli mítinou vzhůru k houštině a ztratili se v ní. A co jestli navždycky? Ale ne. To neříkej. Víš, já na Růženku myslím, kudy chodím. Sotva ráno oči otevřu a potom celý den.
Počítám stromy v lese, za kterým se mi asi schovává. Za první, za druhý, nebo za třetí. Určitě až za tím poslední. Prosím tě, nech to. A proč? Ty nepočítáš stromy v lese? Ne. Já vždycky, když jdu pěšinkou, tak se na chvilku zastavím, zavřu oči a potichu ji zavolám jménem. Sněženko. A říkám si, teď oči otevřu. Díváš se na mě, jako bys mě viděl poprvé. Ty taky. Když my jsme vás, babičko, zrovna teď nečekali. To já vím, mě jste nečekali. A proč vám tak zčervenali uši? Jsem mechová víla a vládnu té dobré polovici čarovného lesa. Růženku a sněženku drží u sebe straší noha, k němu však moje moc nesahá. Jen člověk tam může vstoupit. Říkáš, a my hned sněženku a růženku půjdeme zachránit. Jenom nevíme, kde. Vůně růží vás povede. Víc vám prozradit nemohu. Ale pozor, má síly víc než vy dva dohromady. Je skryta v jeho vousu. Tuhle otypku si vezměte. Až vám bude nejhůř, rozvažte ji. Ona se řekne brada, ale kdo má takové fousy? Nikdo. Široko daleko, nikdo. Ode dneška se budete o moje fousy starat. Vybírat snítka, vtírat lesní bůně, česat je, až budou hebonké jako len. A co naše střevíčky? Běželi jsme za tebou přes celý les. No, už máme celé rozpíchané. Ale. Víly, a oni jsou po střevíčkách jako divé. Až jak budu s vámi spokojen. Ty bradatý kozle. Ty chlupatá prašivko. Tak aby si věděl, o ty tvoje vousy my se starat nebudeme. A ne. Žene? Bukvice, blízkavice, ohnice, týkavice, ostřice, nezdárnice, proměňte se, trofení! Ale, to je pěkné, to jsem nevěděl, že tohle dovedu. Bukvice! Pojď se, malá. Rozhodl jsem se, že ti zvěřím do opatrování svoje fousy. Neumíte nic pořádnějšího, tátrmani. A ty se přestaň klepat a začni pročesávat. Můžeš dávat pozor, nemehlo. V těch fousech je všechna moje síla, rozuměla? OK. Jsou tvoje. Ale pamatuj si, nesmí z mých fousů vypadnout ani fousek. Řekl jsem pročesávat. Yes? Já mu dám rozdávat cizího. Co tady chcete? Kde jsou? Kdo? Sněženka.
S růženkou! Najděte si je. Ale kdybyste je poznali, stejně vám to nebude nic platné. To se uvidí. To se teda uvidí. Ne. Tady je, Petře, pojď mi pomoct. Vyženu ho jako lišku z nohy. Já jsem dostal na kobylku. Mokrice! Au! Nechte to! Jedeš ty, ty mrako! Kamera, jinakže stav, pojď v potvoro! Přijde! Petře! Petra! Martine! Martine, rozváš o týpku! Ano! Nepovíš. Co? Co? Co ten už? Uvidíme. Jenom ti tu parádičku trošku zkrátíme. Ne. Robátko. A jestli je v těch tvých fousech opravdu všecka tvá síla, ne, tak budeš o chlup slabší. Výborně! Líp bych to nedokázala ani já. Má, co si zaslouží. Růženko, Sněženko. Růženko. Sněženko. Martine. Petře. My ti to, Mechová, Vílo, vysvětlíme, my jsme... Okamžik. Na to bychom se měli chvilku posadit. Brusinko, ostružinko, borůvko, noste hodně na stůl. Těšinku, pojď sem s tou píšťalkou, ať máme hudbu. Ty jsou krásné. Všechna poupátka jako by se rozvíjela. To je svatební dárek ode mne, sestřičky Růži. Děvčata. Nikdy neuvadnou. To je dárek od staré, roztržité víly, která čarovala na kvap. A místo lesních panenek se jí vyvedly takovéhle nevěsty. Snad povedli, ne? Která lesní panenka by se vyrovnala mé sněžence? A která by se vyrovnala mé růžence? Za ten dárek ti, Mechová Vílo, moc děkujem. Bude nám připomínat tvůj palouček. Martine! Růženko! Martine, Růženko! Růženko! Přišla ta pravá chvíle, kdy bych si mohla
odčarování, trochu odpočinout.